Tak, je tu opět Farming Simulator, je tu opět jezere Spálov, je tu opět Kubertovo vlog, tentokrát 12. Pomaličku nám začne čtvrtá sezona na mapě Schwarzepumpe 1988. Končí nám pozdní zima, máme tu jaro na krku. Když se podíváme na půdu, máme 0 půdu, 0 stupňů Celzie, vzduch máme 3 stupně Celzia. A mokro. Jelikož hrajeme jihočeský geo, takže by se teoreticky dnes už v pozdní zimě by jsme se mohli dnes zahájit sezónu přípravou na setí vláčením. To bude dneska na programu. Jinak vás určitě si trošičku seznámit s dnešní vlastně s mojím traktorem. Mám tam převodovku, tady vidíte můj garáž, kobr předcera, tady se podíváme. Tady je Tašunkovo, zástupce velitele. Tady vidíte Tašunkovo traktor. Tady můj traktor. Nastoupíme do traktoru. Vidíte tady napravo nad budíkama. Vidíte vlastně zvýrazněnou tu převodovku. Ručná brzda on. To znamená, že je zabržděno. Máme tam teda ranket R, to znamená zpátečku, samozřejmě nemáme nastartováno. To taky dneska vám předvedu, až se rozjedu tuto převodovku. Jinak proč tento týden Kubertovo vlog 12 a proč v sobotu nebyl livestream? Livestream byl minulou sobotu, tak nějak po měsíci ze štěpkování. Jak jsme říkali už v minulých livestreamech nebo ve vlozích Kuberta, tak livestreamy budou jen ze sklizně, toto zarun třeba štěpkování, siláže, žně, nějaký prostě práce, kdy se bude sklízet třeba brambory, oves, cokoliv, prostě obilí, žně a tak dále. Proto tuhletu sezónu, dá se říct, to bude tak pokračovat, tak když nebude livestream v sobotu, tak v sobotu nahraju Kubertovo vlog a jen týdne, já nevím, si neděle, pondělí, co je dneska za den, to ještě nevím, jak to stihnu zpracovat, tak bude Kubertovo vlog ze hry. Až budeme nějakou sklizeň, myslím si, že na jaře tam bude určitě nějaká sklizeň, teď budeme mít dvojtěžku, pro nějaký řezání dvojtěžky, se určitě dočkáte i live streamu. Jo? Takže jestli to vyjde na jednu za 14 dní, jednu za 3 neděle, prostě nevíme. Až začneme sklízet, tak by ty soboty, ty live streamy mohly být. Tak to je informace do začátku, zatím jsem tu sám na serveru, jak vidíte. Za chviličku samozřejmě budou nějaký synchrony, nasynchronizují se i ostatní, tak záběry budou samozřejmě z klasické hry, kdy hrajeme, ale sledujete, připomínám, záznam. Není to livestream, to znamená, že nemůžete psát na chat, ale můžete psát k videu nějaký komentáře, budu rád určitě za lajky nebo za odběr, takže až se zasynchronizují všichni, takže určitě uvidíte klasický multiplayer, ale ze záznamu jako Kubertův vlog. Trošičku střihu. Tady opět vidíte můj traktor. Teď vám teda v krátkosti předvedu tu převodovku. Traktor mám už nastartovaný. Takže skočíme do traktoru. Tady, jak jsem říkal, sledujte nad budíkama na pravé straně. Teď tam mám range 2, to znamená, to je silniční rychlost. Dám tam gear pod tím, je dvojka. Jo, tak na rozjezd teď tam máme dvojku. Máme teď dáme zabrženou ručná brzda on, znamená, že máme zabrženou ruční brzdu. Odbrzdíme na off a vlastně rozjíždíme se na dvojku. Jo. Teď tam dáme trojku, přeřadí na trojku a teď se otočíme a rozjedeme se a dáme tam trojku. Vidíte, že maximálně teď tam dáme čtyřku a valíme na silniční čtyřku, jo? Tak, teď zastavíme. Mám tam dvojku, dám tam polní rychlost, to je range 1. Víte, range 1, mám tam dvojku. Vidíte, že tam je teď maximálně 5 km. Je to takzvaná želva, 5 km. Teď tam dám trojku, polní 7 km za hodinu trojku.
a teď tam dáme 4 a 9,3 km za hodinu kolní rychlost, jo. Teď podřadíme teda vymáčku spojku, vidíte ta spojka 0, mám vymáčkou spojku, jde tam automaticky samozřejmě a jde to nastavit i na spojku. Když se vymáč spojku, tak tam je 0. Jo, přiřadím na 2 silniční, kde vidíte nahoře 22,7, to je na 3. Když tam teď dám 2, tak maximální rychlost za tým je 16,2. Tak si rozjedu teď na silniční 2 a uvidíte tady dole na tachometru, že tam bude maximálně 16,2, těch 17, no, když to nepustí. Jo, teď tam zařadím 3, no a už mi to pustí na 22,7, rozjíždím se, jo, dáme tam 4 a už 30, maximální rychlost je teď 30 km hodině. Můžu podřadit na 3, vymáču spojku, podřadím 2, vymáču spojku, víte, že to jde na 0 a dám tam 1, jo. Jedu na 1, zvážu spojku, dáme 2 a jedu, jo. Vymáču spojku, dám 3 a mám tam 3 silniční. Takže je zastavíme. Zatáhnu ruční brzdu, takže vidíte, to je převodovka v traktoru. Ten mod samozřejmě se dá domoct, ale pozor, převodovku se musí nastavit, ta převodovka do každého traktoru zvlášť. Na tom dedikovaném serveru prostě, já to mám nastavený tašunko a prostě kdo chce třeba, že jo, prostě řadit klasickým převodovkou, tak se to do toho traktoru prostě musí vložit. Tak to bylo takový krátký předvedení převodovky z traktoru, kterou mám zhruba necelý měsíc. A myslím si, že takový zpestření je to lepší, je to víc reálnější, než jenom mačkat plyn. A vlastně jde to nastavit na automatickou převodovku a jde to samozřejmě nastavit na manuál, to znamená, že na spojku. Jo, takže, že se mačká normálně spojka, řadí a klasicky. Jo, takže to bylo teď v mojím blogu 12, představení mojím traktoru nový spojky. A až se ještě synchronizují ostatní, tak určitě vyjedeme do pole. Tak, vyjíždíme na pole. Vidíte za mnou Fandu se Škodovkou. Máme tu přípravu. Takže si přípravu samozřejmě nasytí. Ještě v pozdní zimě. Teď mi to chcíplo, jelikož tam mám 3. Musím si tam podřadit. Startujeme si, rozložíme si brány, to je krásný, brány, na přípravu na sytí, Panda se Škodárnou, dáme dolů brány, dáme tam, necháme tam 2, můžeme to, zase mi to chcíplo, máme tam teda, máme tam 2, nevím, proč mi to teda chcípá. Dobrý už. Asi tam budu muset dát 1. Je tam muset dát po silniční 1. Tak. Ano. Pandy se Škodárnou. A zahajujeme tímto 4. sezonu na Švarce Pumpe. 1988 přípravou samozřejmě na setí jarních plodin. Takže mám co dělat s těma bránama na 1. Silniční 1 tam mám. Se vám ukazoval tu převodovku, takže samozřejmě ta zátěž tam nějaká je, takže nemůžu třeba samozřejmě třeba vláčet na 3. Máme tam 1, můžeme tam samozřejmě dát, třeba zkusíme tam dát polní 1 a dáme si tam 4. Ale musíme tam dát spojku, zase tam nařadí, ano. Máme tam 4, polní 4 a nějak to nejede, je to na 9. Jedeme 4, aha, takže si tam dáme a to hrabe. Nevím, proč mi to nejede. Takže si tam dáme teda... Polní si tam dáme.
Tak. Teď mi to prostě nějak nebere. No, teď to je docela problém. Mám tam jedničku. Dáme si tam slunční jedničku a jeden. Uvidíme. Ale to jede. Tak to je zajímavý. Tady ty brány mají nějakou zajímavou zátěž. A hrabu. To je zajímavý. Takže už... Tak tam budu muset nechat hold tu slunčí jedničku, no. Je vidět, že to v tom synchronu. Tak nějak špatně vidět synchron. Vidíte tady. Ale... Za mnou Kocík, Fandis. Jsme tu 4. Zahajujeme sezónu. Čtvrtou sezónu našla před P88. Je ta převodovka, celá ta zátěž té brány, to se docela divím. Že to beru na jedničku 11 km za hodinu. Ale jedu, je důležitý. Takže na jedničku silniční, no, ty brány. To samozřejmě opět řeším problém, jsme tady na Discordu všichni, ale bohužel ostatní nejsou slyšet, kolegové na Discordu. Řeším to, nevím proč to, při mým nahrávání toho vlogu. Zatím jsem na to nepřišel, takže na Discordu budete slyšet jenom mě v rámci Kubertova vlogu 12. Takže jenom mě, bohužel, ale jinak musím to ještě vyřešit do příštího vlogu. Proč vlastně nejsou slyšet ostatní na Discordu, jelikož jsme na Discordu klasicky jako když je livestream, samozřejmě streamuje Krejcak nebo Fandis. Já přímým PC nahrávám přes Windows, takže prostě není slyšet Discord, teda se to omlouvám, že nemůžu komunikovat tady na vlogu s ostatníma členama serveru, ale aspoň prostě uvidíte hru, jsme tady teď 4 momentálně na tomhle poli a hol, budete slyšet jenom mě, dá se svítit při přípravě tudy na setí. A já musím tam dát dvojku. Si to veme dvojka a hrabu. A už mi to chcíplo, víte to? Takže nastartujem. Musím tam dát jedničku. A prostě slunčí jedničku. No. Jinak ta převodovka prostě mi to v tom kopci neveme. I ty brány. To je zajímavý. Ta zátěž těch brán by neměl být taková. Ale samozřejmě to trošičku je to reálnější. Je to nějaká zátěž do kopce, takže jednička, slunčí jednička. Ty polní rychlosti to nějak nebrali, jeli ještě pomaleji v rámci zátěže. Takže samozřejmě to i o nastavení té převodovky. Ale prostě slunčí jednička, no, do toho kopce. A jak dám dvojku, jak to chcípne, no. No, tak to je špatný synchron, no. Je to špatný synchron, jelikož ty ostatní, když nevidíte, že jo, to, co se vláčilo, tak je to synchronem. Já taky vidím, jsem tam úplně nějaký kostky tady, osetý, nebo co mi to tady hází, jo, takže... je to synchronem, no, takže... Ono to, když se podíváš z pohledu, zkusit vystoupit a nastoupit, jak se to možná zlepší, jo. Zkuste to, když tak. No, vystoupit, nastoupit, to je lepší. A porozlídnout se jako po krajině, tak ten synchron možná byl lepší. Jsem tady reagoval teď na kolegy, samozřejmě. Já si to taky zkusím. Já to taky zkusím teď zastavit, protože to mám taky ten synchron, to je divnej. To je ten synchron, když je tady nás víc, je nás tady 5-6. Vidíte, že ten synchron není moc dobrý, ale mělo by se to zlepšit, třeba když se vystoupí. Panda taky koukám tady vystoupil. Je krásná 180, nádhera.
je to převod, Tašunkovo převod náš do procesu 19. Měli jsme samozřejmě, už se potom objevily další Škodovky, ale zhruba před rokem něco jsme měli první Škodovku. No nádhera, s těma bránama. Takže teď trošičku záběry z pozice. Tak to zkuste, je to lepší? Takže chvilku, tady bude polet z pozice kameramana. Takže začí chvíli Fando, nechci škodit, to můžeš nastoupit, to nemá cenu, to se to srovná nebo ne. Fandy nastoupil. No to zkus, tak jeď. No teď or... Takže tady spoleno Milan 75. A nedá ty brány. To je krása. A dá se říct, přeskočíme potom do jara a budeme samozřejmě sejt. Takže nádherný obrázky, myslím. Stále sledujete Kubertovo vlog 12. Příprava na sezónu. Příprava na sejtí samozřejmě je potřeba po zimě, nebo když se rozmrzne půda, je potřeba zorané pole rozmělnit, připravit na sejtí, aby ta plodina samozřejmě v reálu líp zešla. Samozřejmě to vláčení po orbě je samozřejmě nutnost. Jak v reálu, tak samozřejmě na farming simulátoru to tak není potřeba, dalo by se sejít i do toho, do té orby, do toho strniště po orbě, ale samozřejmě my se snažíme hrát reálně na 7DZ spálo. Takže klasicky prostě po zimě, že jo, na podzim se morá, po zimě se prostě připravuje. Jelikož už máme počasí, jarní počasí i v pozdní zimě. Vidíte krásně, že se už, dá se říct, může věc do pole dřív. I samozřejmě v reálu se může na podzim vjet do polí. Jo, takže v season modu, samozřejmě sejt se nedá, protože kdyby se stalo teď ještě v zimě, takže to agrotechnický termín nasytí nastane až v brzkým jaru. Takže, ale samozřejmě to vláčení můžeme už zahájit v zimě, tu přípravu. Budeme samozřejmě, když se budou přejíždět na další pole. Další pole je 11, jo, kopy na 11. A budeme pokračovat. Takže pole 5 je připravené. Složí, chlapci složí brány. Tady si krásně skládají brány. A pojede se na pole. 11. Další pole, který je potřeba připravit na sytí. Krásně zavlácení kola. U Milana. I to říká, a budeme přijíždět. Takže ke svým traktoru. Takže to bylo malý pole samozřejmě. To hotovo i hned. Já si taky složíme. Složíme brány. Zvedneme, složíme. Zapneme si převodovku, máme tam, dáme tam samozřejmě dvojku, silniční dvojku. A jedeme i trojku. Uděláme se, jde vůbec pole 11. Pole 11 máme tady, tak přejíždíme z pole 5. Už vidíte kluky, jak jedou směrem k poli 11. Takže to vezmeme takto silnici a rozjedeme to. Takže přijíždíme další pole. Příprava na sytí i pozdní zimě, jelikož půjde je nula. Tak samozřejmě, kdo hrajete si zimo, takže se dá vjet do pole. Máme krásně slunečno, takže i jaro na krku. Tak paráda. Teď přejedeme na další pole. Určitě ještě záběry mém vlogu
i z dalšího pole. A zkusíme tam dát čtyřku. Vypadá to, že to veme. Už jsou ty brány zvedlí samozřejmě, tak asi prostě teď víte 30 km za hodinu, sledujete napravo nad budíkama, jo, teď tam podředí, beru do kopce, tam dáme, tam je tam trojku, a vidíte, jak se otáčky hned sníží a je tam 22,7, tak teď budeme do křižovatky, jak si podřadíme na dvojku, dáme blinker doprava, dáme tam dvojku, vidíme, nic nejde, rozjedeme, už si tam samozřejmě můžeme kopnout trojku. Kopneme blinker, rozjedeme a kopneme tam čtyřku a valíme. Valíme. Valíme na pole 11. Máme blinker. A teď mi tady se mi něco seklo. Aha, teď mi to tady chcíplo. Aha, takže nastartovat budeme muset podřadit nižší rychlost. Tam se nám to tady rozjelo. Vidíte, že jsem vzal do zatáčky, měl jsem tam čtyřku, nepodřadil jsem a chcíplo to. Takže je to trošičku reálnější. Do zatáčky samozřejmě se ty otáčky klesly, takže to prostě ta čtyřka nevzala. A chcíme to. Teď tam dáme trojku, pečku. Dáme se, kde máme 11, jsme měli tady napravo. Takže tady vyjedeme blinker, musíme si rychle podřadit, tam máme jedničku, no, dvojku a vyjedeme tady, je ten synchro, ten je hroznej, tady vidíme úplně co jinýho, rozložíme. Tady máme Fandu za mnou, a teď jsem ho málem sejmul. Teď jsem tě málem sejmul, tyma bránma, Fando. Tak, brány máme dole. Máme ještě dolů a dáme si, necháme tam, musíme tam asi dát teda silniční jedničku. Trošičku člověk není zvyklý samozřejmě na tu převodovku, takže to řazení samozřejmě někdy zapomene člověk a prostě to chcípne, no, takovou reálu, jo. Nechá si tam vyšší rychlost, který to neutáhne, traktor, tak to prostě chcípne. Tam vidíte Lord MST, naváží siláž kamazem. Takže já tady samozřejmě víc, 4 vláčíme a 2 se starají o siláž, o výrobny. Takže nás je tu zhruba 6. Děláme se schválně, kolik nás tu je. 1, 2, 3, 4, 5 nás tu je. Takže 4 vláčíme a samozřejmě máme tady výrobny. Naváží se siláž na BGAčka. Aby jsme měli digestát samozřejmě. Takže práce je tady dost v zimě. Samozřejmě celou zimu se hlavně zavážely výrobny. Navážili se plodiny z výroben do výroben, navážili jsme samozřejmě na BGAčko, siláž, jsme ji zpracovali, krmení dobytka v zimě, tady špatný synchron, vidíte ty kosky žlutý, to jako by nějaký, to tam vůbec by nemělo vidět, ale ten synchron je prostě špatný, vidíte, ani po tom posledním updateu se nic nezměnilo. Takže prostě s tím synchronem bude vždycky v multiplayeru problém. A samozřejmě, kdo se načte později na server, tak o to ten synchron má horší. Takže brány. Člověk z traktoru samozřejmě musí jet přibližně. Dá se i vláčet z traktoru, ale samozřejmě je to lepší z vrchní pozice traktorů. Tak jednička má co dělat v kopci, ta silniční. A možná by chtěla nastavit i ta polní rychlost. No. Ta prostě tam dám čtyřku polní, mělo by to jet 10, ale prostě to
měli maximálně 5. Ono teď tady v těch kopcích, ta slunčí jedička. Tam je za mnou, ze škodárnou. Mě to nějak pomaluje, nevím proč. Mě to nějak zpomaluje, jak to je refund o tobě. A to mám u závěrku všechno a prostě to nějak nejede. Nevím proč, ty brány jsou nějak špatně asi nastaveny. Nevím. Mě to prostě vidíte hrabe v kopci s těma bránama. Přijdu. Je to prostě ta jednička. Zkusím tam dát teda polní rychlost. A dáme tu pančku, tam dáme teda štyrku. Želvu štyrku. No a vidíte, polní rychlost. Mám tam 2 km a nejede. Nevím proč, ale vůbec mi to nejede. Jak vám, jede to v pohodě do toho kopce? No, tak já tam prostě... Vidíte tu polní rychlost, já tam budu muset dát silniční. Znamená, že tam dáme. Zpomalíme a dám tam silniční. No, silniční. Vidíte to, nejede to. Spojku. Dám tam dvojku, ale musíme zpomalit. Jedničku, dvojku, jedničku, silniční jedničku. A jedu. No a vidíte, že to nejede. Jo, panda mnou čeká. Poměr toho kopce jede 3. Jo, já nevím proč. No, zkusím. To je divný, ale možná hadit, co tam mám. Musíme je znova zapojit. Asi tam nebude chyba, kolikrát se to bugne přes ty hadice. Bude možná ono. Tak to zkusíme znova. Ale to už je ono. Tak už vím, čím to je, hoši. Bylo to buglí přes hadice. Musel jsem odpojit a zapojit hadice. A už je to dobrý, jo. Takže kdyby vám to nějak jelo hodně pomalu, takže se jsou buglí ty hadice. Mně se to teď stalo, takže jsem jenom odpojil ty hadice a zapojil. Jo, a už mi to jede dobře. No, že to brzdilo, jo, tím pádem, když jsou jakoby špatně zapojený ty hadice. No, takže jsem zapojil ty hadice. Vidíte, že tady vlastně se zapojujou ručo ty hadice. A už by to mělo valit dobře. Takže zkusíme teda jedničku. Jedničku sluneční. A už to valí parádně. No a už to valí. To je tak, občas se stane, že když ty hadice jsou špatně zapojený, tak prostě se ten traktor zpomalí a ono to jakoby brzdí. No, prostě to brzdilo. Ty brány. No a teď vidíte, že už jedu 11 krásně na jedničku silniční a myslím si, že tam klidně můžu dát. Zkusíme tam dát polní, teda dáme si tam polní. Dáme si tam polní. Polní štyrku. Dáme si tam polní štyrku. Dáme spojku a štyrku, tak zkusíme polní štyrku, ale no a jede to 6-7, polní štyrkou těch 8. Takže tam mám polní štyrku rychlost a valím 9. No, takže to bylo těma hadicema. No, že to bylo prostě zabudlý. A prostě se ty hadice musí odpojit, zapojit. Takže paráda. Tak už valím normálně. Často takhle hází chybu, já jsem se to dovědomil až teď samozřejmě. Takže... Závada odstraněná a brány jedou jako jas.
Takže závada odstraněná. Brány už valím. Takže vidíte, i třeba blbě zapojený hadic může dělat takovýhle problém, že to prostě brzdí. Protože jsem měl, zřejmě, když to takhle řeknu, zabržděný ty brány. No, takže už v pohodě. Za mnou kocík. Ale nechám tam tu, no mám tam vlastně silniční čtyřku. Já si myslím, že těch 9, když pojedu, já nevím, by stačilo. Je tam tu polní rychlost, samozřejmě je lepší asi. Samozřejmě na pole patří polní rychlost. Že? Když asi za mnou valí rychleji, takže jedině, že bych tam musel dát krásně, kde jsme seřazený, vidíte, nádhera teď. Kocík, Milan Fadis, nádhera teď. Nádherný obrázky teď. Ve vlogu 12 Kubrtovo. Samozřejmě, jak jsem říkal v úvodu, nahrazuje to prostě ten livestream. Streamovat prostě budeme nějaký multiplayer, je zajímavý práce, jak jsem říkal v úvodu. Jo, já tam teda budu muset, že se mnou jedou, takže já tam přeřadím, já si podřadím. A dám si tam silniční jedničku. A dám si tam jedničku. Já to trošku jsem zrychlil, protože já jsem tam měl polní čtyřku. A ono to maximálně, jak 9 mě to nepustí, jo, tak jsem si tam dal silniční jedničku. A ono to jede rychleji, jo, zase abych tady, jsme tady nezávodili, já jsem si do těch 12, 13. Rychleji asi to nemá cenu jezdit. Nádherný obrázky, přivláčení při přípravě na setí. Zvednem si brány. Máme tam asi na chviličku dvojku. Máme trojku. Máme tu i krycaka, víte, vzadu. Přijel svojí boženkou. Já to tady propálím, ale nejdříve pořád do kulečka, jo. Krásný tady záběry, máme tady i krycaka, kocíka Fandise, krycak přišel teď na server. Takže dáme brány dolů a valíme. Opálíme to. Tak jsem tady trošičku udělal myšku. Takže nádherný obrázky, začíná nám další sezóna a ta by vlastně měla začínat přípravou na sytí, samozřejmě. Jelikož na těch webových stránkách máme osevní plán, což by se napil reálu season modu, to znamená, že klasicky na jaře příprava, pak setí, hnojení, pak nějaký, až to vzejde samozřejmě postřiky proti herbicidům a tak dále. No, takže já tady na chvilku zastavím, abyste zase měli trošičku obrázky, jiný obrázky, že si tady na chvilku odložím traktor. A tak, dáme tam ruční brzdu on, cípneme to a podíváme se, a ať máte ve vlogu taky trošičku záběry, tady těch krásných strojů. No, tady máme krásnou, vidíte, krásnou, krásnou škodovku, tady boženku, krejcakovou boženku, no, krásný žlutý brány, zajímavá volba, krejcaka si pronajímal brány. Tady samozřejmě ještě nemáme, tak originální zvolení. Takže krásný záběry z pole, ruce kameramana, nádherně špinavý traktor kocíká. To už je lepší zvolená barva. A kluky máme tamhle. Takže se podíváme na Milana, na krejcaka. Tam se nám trošičku rozprchli. Takže se podíváme, krásný brány, krásný zetory. Jak se
zůstat v roli, mám strach z těch emocí a ukočírovat to. Přesně. Akorát vás nebude slyšet prostě, jo. Nevím proč. Já jsem rád, že jsem rozběhl, aspoň já, protože mě úplně v nastavení vypadl mikrofon. Jo, jsem mluvila nic. Jsem si dneska hrál asi 3/4 hodiny v tím nastavení těch Windowsů. Jo, tam máš přímo to nahrávání z těch her. Jo, asi po 3/4 hodině se mi naběhl mikrofon, tak jsem rád, aspoň tak, ale ten Discord tam prostě není slyšet. A když jsem to začínal zhruba před rokem, chtěl jsem Windows točit, normálně tam ten Discord byl slyšet, jo, tak nevím, proč není. Takže krásný záběry, myslím. Krásný zetory. Tady krejcák. Koukám, že tamhle panda. Takže samozřejmě je to vláčení, ta příprava v tomto počtu odsejpá rychle. Takže za chvilku dá se říct ty pole, co jsme potřebovali připravit na setí, takže zvládneme, dá se říct, za kratší dobu. Čím samozřejmě větší počet lidí pracuje, tak v tom season modu samozřejmě ty práce se stihnou rychleji. Tak samozřejmě přeskočíme na jaro a vlastně budeme i sejt. Ptáci krásně vzlítli, nádherná grafika. Kam zdráte ptáci. Takže další pole hotový a pojede se na pole 17. Tak hoši na pole 17, jo. Nádherně špinavá, co 61-45. Je to nádhera, to pár, co má zhruba 2019. To špinění těch mod, to je nádhera. Takže kluci se tady zase balí, přejíždíme na další pole. Brány složeny, nádhera a odjezd. Tak, přesouváme se na poslední pole, pole 17. To je poslední pole, který potřebujeme na přípravu jarních plodin, konkrétně žito pšenice. A pak samozřejmě nastane, až my přeskočíme na další den. Zatím máme teda půl pátý, posledního dne podzimní zimy. A jakmile přeskočíme, tak už vlastně skočíme do jara a může se sejít v season modu. Určitě doporučuju season mod hrát, protože to je i, už to vemu, tak, poslední DLCčku. Jo, pole to teď vyšlo ve pár explátorů. To je poslední pole, který potřebujeme na přípravu jarních plodin, konkrétně jakou formu z modu. Nevím teda konkrétně jakou, ale směřuje to celkově ten pány. Tak si trošičku zvykejte na ten season mod, až přeskočíme na další den. Takže si myslím, že minimálně další, zatím máme teda půl pátý, v další DLCčkách nebo hned bude další zimy, simulátor. A jakmile, takže tam určitě ten season mod, skočíme do jara a střídání ročních obrovních modů, určitě doporučuju. Tak, season mod, si hrát, protože to je i jsme na poli 17, posledním DLCčku, určitě, že jo, to teď vyšlo ve pár simulátorů, už tam zvyknou, zapojili, že ta hra při season mod, nějakou formu season modu, nevím teda konkrétně jakou, ale směřuje to celkově ten na poli 17, tak si trošičku zvykejte na ten season mod, jo, protože si myslím, že minimálně v další hře, ale tam další DLCčkách, nebo jde další farming simulátor. Takže tam dáme. Takže tam určitě ten season mod. Se nám momenčku zpívá. Střídání ročních období. Zima ke konci.
podřadíme si, takže si můžete určitě těšit na další sezonu, na dvojku. Jsme samozřejmě, jak jsem říkal, v úvodu bude určitě řada live streamů, se můžete určitě těšit. Doporučuji si na něj zvyknout, říkal úvodu, já hrám měsící zrmoň, jo, budou live streamy, kobertové vlogy, budou se chvíhle prací singlovej, na poli srnáv, a máme tam teda jedničku, to je Gear 1, co říkám, máme tam silniční dvojku. A tam mám teda teď automat, takže mi tam, dá se říct, teď mi to tam zadíme. Se nám momenčku zpívá a jedem se, dá se říct, na chvíli zima ke konci. Takže se můžete určitě těšit na další sezonu. Takže i samozřejmě v úvodu bude řada live streamů ze Sklizí. Tady ta převodovka, jsem říkal v úvodu, a jen ze Sklizí se musí dát do traktoru, jo, budou live streamy, kobertové vlogy, budou se chvíli prostě nějaký dotazy pod tento vlog, brány do toho. A samozřejmě se dá domoc, máme tam teda jedničku, konkrétně přes Gear 1, nechci kecat tam. Ale tady to na Morovu, určitě jdeme do spojku. A tam mám teda teď automat, hlavně na dediku, nevím, jak to si teď, my to tam zadní bez spojky. Ale na dediku a prostě je potřeba to dát do jednotlivých traktorů zvlášť. To znamená, že samozřejmě jde to i vypnout, no, takže no, i teď součástí samozřejmě hry. Budete mít nasadit tom traktoru a rozhodnete se. Tady ta převodovka, jsem říkal v úvodu, chcete jezdit na převodovku. A samozřejmě se musí dát volíte v nastavení, vypnutí převodovky. A vlastně jezdíte normálně nějaký dotazy pod jako blok vlastně převodovky. No, samozřejmě se dá domoc, přesně, teď nevím konkrétně přesně jak se jmenuje, nechci kecat. Ale tady to na Morhubu, určitě tu převodovku. A hlavně na Rediku, nevím jak je to v signu, krásný ZTSO, ale na Rediku, prostě je to s převodovkou tentokrát, ta premiéra. Samozřejmě jde to i vypnout, jo? Jde to víc reálný, jde to i vypnout, budete mít nasadní tom traktoru a rozhodnete se, jezdíte si takový to reálnější. Jste občas teda vy to vzítne, že tam třeba zapomenete v nastavení, vypnutí ty převodovky, a vlastně jezdíte normálně. Ukázku, zamrzím si ručku, jo, zamrzím si ručku, ruční brzda on, rozjedu se na tu silniční a chcípne mi to. Jo, vidíte, že mi to chcíplo. Musíme opět nastartovat. Krásný ze nastartovat a odbrzdit. To s převodovkou, tentokrát na premiéra dneska. Takže tady ty převodovky prostě funguje. Je to víc reálný samozřejmě ta převodovka. Zvedneme si brány. Vidíte si s tím takový to reálnější. No. A občas teda by to nějaký záběry. Třeba zapomenu odbrzdit ručku. Když se podíváte, teď zkusím traktora, ještě vám tam ukázku, zamrzím si ručku, záběry, kolegů, zamrzím si ručku, takže zamrzím brzda on, rozjedu se na tu silniční, a krásný, jo, vidíte, že myslím, že ta převodovka je super, musíme opět nastartovat, už doporučuji, samozřejmě je problém, když se editeři, to dá do toho traktoru, a jedu, takže ta ručka, do těch traktorů funguje, protože je potřeba prostě tu převodovku tam nastavit. Zvedneme si, podíváme, kde máme kolegy. Ještě tady a ještě nějaký záběry, teda odstavíme traktora, ještě vám tam na konec vlogu dám nějaký záběry kolegů, opět záběry, takže zabrzíme přímo spole, připneme, no, tak krásný, bandy, myslím si, že ta přehodovka je super, milá, to poručuji, samozřejmě je problém, když se editeři, to dá do toho traktoru, že editeři tak nějak nastavit asi přímo těch traktorů, protože je potřeba prostě nádherné záběry. Záběry tady už se podíváme, kde máme kolegy. Čaká. Je tady krásný žlutý brány, nemá chybu. Bohužel jsem říkal předtím, prostě na tom Discordu nemůžete řešit nikoho. Pět záběry, ani Pandy se přímo. Je to škoda, bohužel prostě ten momentálně. Nevím proč, ten Discord nebere to narovací program, Milan, který má vidou výsledky, že slyšíte jenom mě, bohužel, ale je to kvrtů vlog, takže dá se říct, jsme to vám no, takže, ale samozřejmě první vlogy před rokem jsem měl, takže na tom skutu byly kolikové normální slyšet, takže já nevím, co se s tím programem stalo, má vidou se na krásný zutý brány, nemá prostě nejsou slyšet, je to škoda, bohužel jsem říkal předtím, prostě na tom Discordu nechcete slyšet nikoho a vidnou záběry, mimo live stream. Je to škoda, bude zdravý pudy, momentálně. Nevím proč, nasetí. Ten Discord nebere to narovací program přímo, který má Windows z desítky. Takže slyšíte jenom mě, bohužel, ale je to kvrtů vlog, takže dá se říct, je dokumentovaný mnou.
Jo, takže, ale samozřejmě první vlogy před rokem, když jsem měl, takže a i ty zuby se omlouvám, nové, normálně no, občas to je takový, já nevím, ty zuby se to stalo, na bytou se nám. Nic moc, nedej, prostě na tom Discordu, pak jde nahrávací program. To škoda, ty zuby taky asi místama, trošičku vypadávají, aspoň vám takhle trestu nabídnou, závěry, mimo live stream, musíš rád kvalita, určitě kvalitu nemůžu napodobit, kvůli nasedí, live streamu a samozřejmě grafiku, je to moje krycák, nebo pandis, ale myslím si i takhle v podě vlogu, kdy natáčím, tak si myslím, že jsou krásný záběry z multiplayeru z Farming Simulator 2019. Serdik se i ty zvuky se omlouvá. Spálo. No, občas to je takový, ty zvuky těch sektorů. Jsem rád, že nic aspoň, moc, nedej, protože jsem měl problémy. Vlogy byly nahrávací program. Jsem měl problémy, ty zvuky taky asi ani stavá, já. To nahrávací vypadávají, nebo se jako programu. Windows 10, takže jsem rád, že to zprovoznil. Takže jiná kvalita určitě, bejt, tu kvalitu nemůžu napodobit. Že bejt grafiku low 12. Takže ještě poslední záběry dá se říct, nebo pandy. Konci vlogu přípravy, jsem si i takhle v podě vlogu, kdy natáčím. Tam hodíme převodovku, krásné záběry z multiplayeru z Farming Simulator 2019. A Serdix serveru je samozřejmě. Takhle silniční jedničku, jsem rád, že je tam 11 km, že jsem měl problémy, vlogy teď nebyly, protože pak už multiplayer rychlosti, že jsem nebyl slyšet ani já v tom nahrávacím programu, využívám si tu polní, která to slyšet zprovoznil a že může být, ale možná si to třeba v rozsahu, by to jde i nastavit, že může být kubr tu polní, takže ještě poslední záběry dá se říct, konci vlogu přípravy, je ta Šunkovej, který zprovoznil mojí převodovku a jeho, myslím, a ještě v jednom, máme tam si Marťase, polní tu převodovku, takže si myslím, že to potřeba nastavit, že ty polní rychlosti byly ještě takhle silniční pomalejší, jedničku, jsou teď, ale stejně je tam tak 11 km, dá se samozřejmě silniční jedničku jezdit pokoli, pak už tady spíš na tu ormu třeba, jo, než na to vláčení. Takže vláčení samozřejmě, ta zátěž těch bran není taková, využívám spíš tu polní, teda tu silniční jedničku. Ale možná si potřeba vnou samozřejmě to jde i nastavit. Že víte, že ty polní rychlosti, pět brávce, ta příprava je rychlá, ta Šunkovej, který zprovoznil mojím traktoru a jeho, myslím, a ještě v jednom, si Marťase, ty krásný brány, převodovku, ruční brány, to potom potřeba nastavit, protože ty polní rychlosti byly ještě byly i pomalejší, než jsou teď, ale stejně krásný mod na polní pohledu, rychlost, nevím, spíš na tu ormu třeba, jo, než na to vláčení. Vláčení samozřejmě, ta zátěž těch brazeň jsem taková. Jsem ten vlog, místo IQ, mohl myslíčka, tam může být utvořit. Díky tomu skvělám s tím nastavením, Windowsu, to nahrávání. Takže víte, že v tomto počtu pět bran. Takže ta správná brána, zhoru za hodinku a něco. Složíme brány. Máme hotovo. Takže tady ty krásné brány. Ruční brány dá se. No a přípravu máme na jarní plodiny. Žito pšenici připravenou. Krásný mod. Ale tím se náš můj vlog, teda Kubrtovo vlog, 12. se chýlí ke konci. Chtěl jsem vám dneska hlavně... Jsem rád, že jsem konečně ten vlog mohl dneska přípravu tvořit na sedí jarní plodiny. Skoral jsem nastavit nějakým příštím vlogu, to nahrávání. Bylo i nějaký setí plodin, to příště, protože takže si dáme brány. Víme, kde jenom sklizeň. Složíme brány. Polí a takový ty multiplayerový práce. No, takže no a přípravu máme na jarní plodiny, žito pšenici připravenou. Zima se nachyluje ke konci. Ale tím se náš můj vlog, teda Kubrtovo vlog, se určitě těším ke konci na live streamy během sezony. Tu přípravu. Takže přípravu někdy nasedí jarní plodin. Samozřejmě určitě v nějakým příštím vlogu. Těšit na live streamy, jak krycaka, nebo pšenice, protože jak jsem říkal, v live streamech bude jenom sklizeň. Sklizeň. Tak pokud se vám líbil můj vlog, takový ty multiplayerový práce. S horší kvalitou. Vím, že jste zvyklí na ty live streamy, úplně v jiný kvalitě. Končí příprava. Já teda... Zima se nachyluje ke konci. Aspoň takhle. Se vám chtěl zprostředkovat, takže... Proto sezónou. Se určitě těším. Nebyl na live streamy. Během sezóny. Aspoň takhle. Náš server, multiplayer server, někdy Kubrtovo vlogem určitě 12 a těšit na live streamy, jak krycaka, budu se snažit samozřejmě, když nebudou ty live streamy a budou ještě nějaký setí, hrojení, nějaký postřiky, tak v tom vlogu
přiblížit. Tak pokud se vám líbilo, na našem vlog, kanálu YouTube máte určitě možnost se podívat, ale tím je úplně vidět kvalitě hudbě. Já teda sezon, na šance aspoň takhle, že zprostředkovat, mě se zvedne třeba poprvé, takže YouTube nebyl v sobotu lepší. Nezrespálo, vy si dáte do vyhledávačů YouTube, nezrespálo. Aspoň takhle, já tam na vás rybám náš server, jak moje vlogy, a my to se zvedali do playlist, budu to vlogem, teda playlist. Vlog, tam se budu zrát dělství. Budu se snažit samozřejmě, nebo live streamy, a budu si nějaký live streamy přímo, a nějaký postřiky, předstíraná videa, v tom vlogu přiblížit. Samozřejmě na našem kanálu vlog, máte možnost se podívat, se vám můj vlog byl, budu rád prvních těch sezon. Na šance a že pokud jste nás mě sledujete třeba poprvé, takže YouTube nezrespálo, když si dáte do vyhledávačí YouTube nezrespálo, kdy chcete tam na vás líba, bude třeba jak moje vlogy, a my to hlavně playlist, informujeme na playlist. Na Mildovo vlog, tam samozřejmě z reálního zemědělství, fans, to se 19 fans, nebo je tam potřeba odpovědět otázky, live streamy přímo, povíte, nebo se stíhaná videa, buď si přehrajete poslední stream, ještě pokování. Já jsem během konci odpověděl, když se vám můj vlog líbil, budu rád, když to určitě přehrajete za like a musíte si otázky dál sledovat, tak je to úplně jednoduchý, to přiznalo, takže určitě si dejte odběr, anebo do naší fanstránky, blíždění, kdy abyste věděli, kdy bude třeba vlog, kdy bude live stream, a budeme mít informace, hlavně informujeme na fotky, na odkazy třeba na ty vlogy, fans, ten můj 19 fans, byl dobo vlog, tam potřeba povědět tři otázky, takže povíte, příštím na statek, otázky určitě jsem řekl, příprava, si přehrajete poslední stream ve štěpkování, na zimní práce štěpkování, na novou sezónu, tam jsem během streamu konce, pověděl ty tři otázky, jaro se blíží, pokud si to průběžně přehrajete, práce, celý osmí sezonu, tři otázky, tímto vlastně na to kliknou, třetí sezónu, pověděte ty otázky, já vás musím mluvit, blíždění, zahaju vlastně příště, až na live streamu, nebo a bude mít informace, budu tam přizávat, jak ty práce budou, jak nám dozore, tam odkazy určitě na ty vlogy, další live stream by byl asi ten můj vlog zřezání do těžky, nebo na live stream, kdy bychom takže si lážovali příští nastatek, příprava, a pokud nevíme, kdy ta potěžka samozřejmě dozraje, na novou sezónu, takže je u konce, protože do kraje jaro se blíží, fáze, aby jsme mohli tu Vojtěšku kosit začkama sezonu, tak tímto vlastně bude lepší. Jinak třetí sezón se asi přihlásil z nějakých těch byt, třeba sítí, a zahájil vlastně postřetiště, ať na live streamu nebo v vlogu. Takže pokud se vám jde můj vlog, práce budou, jsem rád, určitě, nám dobré, určitě další live stream by byl určitě asi se budu řezání Vojtěšky naslyšenou, kdy bychom případně si lážovali, se lážovali Vojtěšku, určitě, jo. A pokud víme, kdy ta druhá otázka samozřejmě anebo drají, takže pokud protože dotušete do té fáze, aby jsme mohli tu těžku rád kosit, buď příští začkama, odpovím, anebo určitě bude lepší. Takže se mějte moc hezky, jinak bych se asi přihlásil z nějakých je vlog, třeba sítí, potom vlog, nebo nějaký postřiky hojení, a další příště se budu lepší. Takže pokud se vám líbil můj vlog, ahojte. Jsem rád určitě, a někdy příště určitě se budu těšit naslyšenou, a případně i na chatu, určitě můžete psát samozřejmě na live streamech otázky, anebo tady i k tomuto videu, pokud napíšete nějaký komentáře, budu rád, určitě buď v příštích vlozích zodpovím, anebo přímo do těch komentářů. Takže se mějte moc hezky a tímto je vlog 12, Bortovo vlog, u konce a někdy příště se budu těšit, mějte se, ahojte.